Thank you.
máme startovní číslo 9 a stejné umístění patří Martinu Vlčkovi i na 3 cíly. Je Martin Vlček, Pavel Švajda, 9. místo celkového pořadí a 6. Příjezd do časovky za cíle první rychlostní zkoušky, ale a to je normálně číslo celkového pořadí, tak je gratulujeme. Takže Martin Vlček a Pavel Švajda, 9. cíly, o místo lépe dojel.